Ahojky, chtěl bych vás přivítat u svého dalšího Gameplay videjka a dnes sice ze série First Failing. Dnes jsem se podíval na zoubek hře, kterou jsem zmínil v předchozím Gameplay. Byl to Gameplay ke hře Mirage Sesh. Říkal jsem, že to bude další hra, ve které se skáče. A proto jsem si dnes tedy na přání některých ostatních zvolil hru Agents Žrýť Brotrot. Původně jsem tedy chtěl udělat Prince of Persia, ale nakonec na přání těch ostatních jsem zvolil Agents Žrýť Brotrot. Ano, stiskneme Enter. Ano, to si nevšímáme. A zde již máme hlavní nabídku, která je opravdu zajímavá. Nachází se zde opravdu mnoho tajuplných zákoutí, jako například naši přátelé nebo bonusy. Ano, jak jste si mohli všimnout, hru mám v češtině. Původně teda v češtině nebyla, ale naštěstí se o to postaral můj šikovný bratr. Ano. A zde již můžeme zvolit režim příběhu. Ano, Enter. Je tady taková zajímavost, co jsem si všiml za tu chvilku, co jsem to zkoušel, že tady nefunguje tlačítko záchrany ESC. Musíme místo toho mačkat Backspace. To je ta šipečka doleva, která se nachází nad Enterem. Ano. Takže režim příběhu. A máme zde tři různé hry. My to chceme hrát od začátku, tak si vybereme první hru. A pojmenujeme se nějak. Ano. Tak. A Enter potvrdíme. A zde již máme nějaké video. Jsme profesionálové a chceme přeci hrát. Nepotřebujeme se dívat na videa. A tak to jako již klasicky přeskočíme dlouhým tlačítkem. Ano, dlouhé tlačítko přeskočilo a zde již máme obdélníčky a čtverečky. Jsou tedy trojrozměrné, protože nám chtějí sdělit nějaké informace. Ano, a zde již máme část hry. Nebojte se, prozatím nic nedělám, je to plně automatizované. O všechno se stará můj notebook. Ano. Vidíte, že se tady někdo někoho snaží zabít. Já to ale nejsem, nebojte se. Ano. A zde již, jak ukazuji prstem na display, bliká takový obrázek, ve kterém je označeno, že máme mačkat levé tlačítko myši. Já, jak již určitě víte, myš nemám, proto začnu mačkat levé tlačítko u dotykové plošinky. Ano, pomalinku, jemnými zmáčknutími jsem pomačkal. Musíte něžně. Ano, a zde již máme koně. A za tady k tohoto pána hrajeme my. Je to sympatický pán. Ano. A zde již nám bliká vykřičníček. A k tomu všemu nám hrála dramatická hudba. Můžeme si tedy všimnout velice propracovaných efektů. Ano. A zde nám již blikají čísla. Podobná čísla byla i v Shell of Daddy. Black Ops, jestli si pamatujete ze začátku. Ano. A zde můžeme již využít tlačítko záchrany ESC. Ano, zmáčknu. A jak jste si již teď mohli všimnout, máme tu opět několik tajuplných zákoutí a mimo jiné je zde přeskočit film. Protože, jak jsem říkal, jsme profesionálové a chceme si už konečně zahrát. Dáme tedy Enter. Opravdu chcete přeskočit tento film? Ano, opravdu chceme. Ano. A zde již máme samotnou hru.
Ovládám to dotykovou plošinkou, opětovně jemným drážděním a můžeme zde, pokud použijete šipky, tak se můžeme otáčet všude, jinak se pohybujeme tabulkou vást. Ano, máme zde několik věcí, například když zmačkneme levé tlačítko u plošinky, tak se mu vysunou tyčky na chvilku, ale zase se zandají zpátky. Nebo pravé tlačítko, když držíme, tak běžíme, jsme opravdu rychlí a jak vidíte, tady k nám to připomíná Mirage Dash, protože taktéž můžeme běhat pozdě a skákat. Ano. Ano, teď jsem skočil a můžeme jít. Rychlá chůze z pace a nebo si no. Tak. A máme zde již další ukázku, kterou opětovně tlačítkem záchrany ESC můžeme přeskočit. Jinak ještě taková zajímavost, Bugs Pass. Když si všimnete, tak ty tlačítka nám tady klitají. Může se vám zdát těžké se potom trefit do nějakého tlačítka, které lítá. Proto vám doporučuji na to kliknout rychle. Přeskočit film, ano. A zde nám již hra opět načítá, kdy už s tím konečně skončí. Ano. Orlí pohled zapnete a vypnete podržením E. Ano, zmačkneme E. A nic se neděje. Ano. Ano. Po dlouhé době se mi povedlo zmáčknout orlí pohled, ve kterém to vypadá, že nám tady svítí žárovky. Ano. Šplhat můžeme podržením pravého tlačítka a dlouhého tlačítka. Ano. Tady kdo to možná bude chtít trošku tréninku, já jsem již profesionál, takže vím, jak se to ovládá, ale nemusíte se ničeho bát, časem se to naučíte taktéž. Všechno je jen o zvyku, ano. Jak vidíte, tak zde chodím. Ano, a teď jdu nahoru. Ve skutečném životě je to trošku složitější, ale také to je možné. Sám jsem to zkoušel. Ano, zkusím opět tlačítko záchrany ESC a znovu přeskočíme film. Ano, a zde nám již hra načítá a můžeme tam chodit. Ano, a zde se již pohybujeme. A rychlá chůze, ano, rychlá chůze dlouhým tlačítkem nebo pravým tlačítkem na myši nebo u dotykové plošinky běžíme. Ano, a zde již běžíme za kolegou a zde se nachází lidi. Pravděpodobně jsme v divadle. Ano, bohužel nemluví česky, což je velkou škodou. Ano. Jinak taktéž nám to může připomínat města v GTA. Ano. Držíme shift. Ano. A prostrkáváme se davem. Ano, jsou to pravděpodobně naši fanoušci nebo někdo takový. Ano. A zase rychlou chůzí můžeme anebo běžet. Ano, běžíme. A zkusíme si poskočit. Ano, momentálně skákat nemůžeme. No, ano, teď jsme se na chvilku zastavili ve vzduchu a hra se nám zde zpomaluje. Je to opravdu nepříjemné, ale to k hrám patří. Nechápu, proč to tam programátoři naprogramovali. I když je to možná možné, že za to může můj notebook, protože zase není optimalizovaný pro Vramps, což je program, kterým tuto hru natáčím. Ano, je to opravdu děsné, ale již se to zlepšuje.
Ano, pomalinku, ale jistě. A jsme zde, už nám to jde. Šlapeme. Ano. A zde již můžeme jít. A jdeme. Ano. Kontrolní bod dosažen. A zde již máme červené šipečky. Ano. Wow. Útok. Bohužel budu muset trošku je bodnout, ale nebojte se, je to pouze v sebeobraně a velice brzo pro ně přijede záchranná služba, která se o ně postará. Možná to vypadá, že se jim něco stalo, ale ve skutečnosti jsou jenom trošičku poškrábaní, čili se nic vážného neděje. Všechno provádím levým tlačítkem a teď jsem si všiml, že zde máme i pravé tlačítko, které nedělá nic, a proto mačkáme levé tlačítko. Ano. A zase rozptýlení pomocí zpomalené hry. Ale už to jede zase rychle. Ano. Máme se držet za Máriem. Ano. A jdeme. Jinak taková zajímavostka. Momentálně je 23 hodin a 50 minut a já bych jenom tak chtěl říci, že za 10 minut mám narozeniny. Proto počkám ještě takových 10 minut a můžeme hned vidět, jestli nastane nějaká změna. Jinak co se týče nahrávání, tak já vím, že občas slibuji, že bude třeba z video v pátek, jenomže to je většinou problém, protože, ano, tady musíme zachránit kolegu, je to většinou problém, protože já videa mohu natáčet jenom když jsem sám doma. A to je buď hned jakmile přijdu ze školy, asi tak na jednu hodinu, a nebo večer. S tím, že když je to večer, jako například teď, tak nemohu mluvit moc nahlas. Takže je to celkem nepříjemné. Ale zde se již jdeme věnovat hře. Ano. Šplh. Podržením pravého tlačítka a dlouhého zmáčknutí tlačítka. Ano. To bohužel nefungovalo, proto to zkusíme ještě jednou. Ano. Jinak co se týče toho, ještě těch videí vycházení, tak tento pátek asi video zase nevyjde, protože jdu slavit narozeniny s přáteli. Bude tam Denisa, Karin, Péťa, Dominik, Martin a potom Ondra, Aleš, Kamila, možná Aneta, David a možná ještě nějací další lidé. Velice se na to těším. Ano. A zde již se jdeme věnovat hře. Ano. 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 Takže teď to zkusím. Ano. Již to funguje. Ano. A zde již můžeme chodit. Jinak, přímo tady, jak vám ukazuji teď prstem na displeji mého notebooku, tak vidíme, že tam je šipka, proto jdeme za tou šipkou. Ano, a skočíme pravým tlačítkem. Ano. Nebo... Ano. Tak jsme skočili. Upřímně nevím, jak se mi to povedlo, ale ještě teď jsem si všiml, že napravo dole se nám nachází mápička, která je velice podobná té z GTA. Ano, máme tam taky Enko. Ano, je zde divné ovládání. Podívám se, kolik je hodin, ať to neprošvihnu. Je 23:53. Ano. Tak. Musíme asi zkusit vyjít nahoru. Ano.
Naštěstí už mám trénink z Mirage Zhash, takže to pro mě není problém. Pokud jste si hru zkoušeli zahrát taktéž, tak by to pro vás taktéž neměl být problém, ale vše vyžaduje patřičný trénink. Vše potřebuje svůj čas. Všechno má čas. Potřebujeme jenom čas. Ano. A zde již jdeme. Zkusíme. Ano. Ano. Už jsem na to přišel. Musíme držet pravé tlačítko a k tomu zmáčknout dlouhé tlačítko. Ano. Zde zkusíme jít zde. A zde to již zkusíme. Zkusíme jít zde. A jdeme zde. Ano. Je to mnohdy opravdu zmatená hra, ale to k hraní patří. Ano. A zde již v sebeobraně pomůžeme našemu kolegovi. Ale jak jsem již zmínil, nic se jim nestane. Sanitka je na cestě. Ano, a zde již jdeme. Ano. Ano, jo. To bylo omylem. Připletl se mi do cesty. Myslel jsem si, že mě chce zbít. A zde již jdeme nahoru. Ano. A zde již jdeme doleva. Ano. A? Skočíme. Ano. Tak. Zkusíme skočit. Ano, podařilo se nám to. Jinak vidíte, ve hře se nachází mraky, které se pohybují a máme zde budovy. Také zde máme chodník. Nacházíme se tedy v obyčejném městě. Ano. Většina her v poslední době je opravdu podobných, čili stačí si vybrat jednu hru, která vám vyhovuje a můžete jakoby projet všechny najednou. Ano. Podívám se, jaký je čas a máme zde 23:56. Můžeme si všimnout, že zde někdo jí jablko. A my jsme si momentálně sedli. Ano. A zase jsme vstali. Pravděpodobně nás bolely nohy. Ano. A zase vyskočíme. Páni, dnes jsem ale unavený. Ano, zde jsme se odráželi ve vzduchu. Už se těším do postele. Ale nebojte, já to vydržím. Mám dlouhou výdrž. Ano, a zde již provádíme zkoumání zdi. Ano. Pořád se snažím jít za tou šipečkou, kterou jsem vám ukazoval, ale nevím, kam vede. Snad si půjdeme zaplavat. Ano. A zde již ploveme. Zkusím, jestli můžeme jít dolů nějakým způsobem. Ano, mačkám tlačítka. Ano. Dlouhé tlačítko to nakonec vyřešilo. Ano, zde již blikáme. Ano. A zde již máme opět informativní obdélníčky. Ve kterých se můžeme pohybovat. A je 23:58, dámy a pánové. 23:58. Ano. A zde se nám již obdelníčky objevily znovu a přinesly nám další fůru informací.
Bohužel se v nich ale nenachází čísla, takže nemůžeme vyčíst, o co se jedná. Ano. Takže zkouším. Ano. A pohybuji se. A skočím. Ano, a máme zde, dámy a pánové, 23:59 a za pár sekund mi již bude 18 let. Ano. Zastavím se tedy a počkám. Jsem opravdu zvědav, jestli se stane nějaká změna. Ano. Stále je zde 23:59. Ano, cítím, že se něco blíží. K tomu nám hraje dramatická hudba. Ano. Ano, a je to zde. Vidíme, že se zde setmělo. Co se týče mého hlasu, zůstal stejný. Velikostí jsem taktéž stejný. Myslím, že se to projeví, až když se ráno vzbudím. Budu vás tedy informovat asi až v příštím videjku. Ano. Takže to by bylo z tohoto videonávodku asi všechno. Zde jsem poškádlil kolegy. Ano, můžeme je hladit. Ano. No, zde vidíme, že máme zde opět informativní obdélníčky. Zmačknu tedy tlačítko záchrany ESC a vrátím se do hlavní nabídky. Ano. Počkáme, až se vrátíme do hlavní nabídky. A zde jsme již v hlavní nabídce. To by bylo z dnešního Gameplay videjka asi vše. Tak vám děkuji, že jste se podívali na toto video a doufám, že jste se přiučili nějaké nové pohyby a kroky k vítězství. Přeji vám tedy pěknou dobrou noc a sladké sny. Tak se mějte hezky. Ahoj. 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 Ahoj.